vás, no, tam vidíte tedy, jak si je třeba to město přehřáté a ty parky nebo stromovka, jak je chladná a notabene pak, když jsou to větší lesní komplexy, desítky hektarů, tak to je nedocenitelná klimatizace. Pro to město my to dovedeme a každý by si to mohl spočítat, kolik to dá, že litr vody je 0,7 kWh a 5 litrů vody se vypaří třeba z metru, tak už jsme na 3,5 kWh klimatizačního efektu na metr čtvereční. To je asi ne nadarmo, taková ta oblíbená místa má člověk pod stromem. Když máte třeba někde možnost posedět, my máme v Černošicích restauraci pod Lipou, třeba se jmenuje, a tam je zahrádka na té jsou stromy. Také jsou tam třeba i takové slunečníky, tam je jakoby ten strom nedosáhne s tím stínem. A samozřejmě to posezení je úplně jiné, když si sednete pod ten slunečník, kde je teda taky stín, tam je taky stín, jakoby, ale není tam takový stín, jak je pod tím stromem, a nějaká zvláštní i pohoda, nějaká si nálada, atmosféra, kterou ten strom přináší. Stromy, že jo, jsou vlastně ty fantastické přeměňovače energie. Strom je, podle mého soudu, opravdu velký učitel hospodaření se. Já mám takový příklad, jaký je rozdíl mezi stínem stromu a stínem slunečníku. A dokonce pivovar Regent, a myslím, že i Brazdroj, mají slunečníky, které jsou zelené. Takže můžeme říct, že máme zelený strom a stejně velký zelený slunečník. A jaký je rozdíl mezi těmi stíny? Myslím, že studenti si dělají legraci dávno, že to občas zkoušit. A jistě, že každý si uvědomuje, že jistě bude ten stín lepší. No, on ten strom, jenom fyzikálně si to vysvětlíte právě tím, že vypařuje vodu. Tak jak stín je chladnější o to, kolik vypaří vody. A to jsou výkony desítek kilowatt. To znamená, to je klimatické zařízení, které je minimálně samotelné s tím, co máte v autě. A nebo je to třeba 10x účinnější, než je klimatické zařízení, které někdy máme v nějakém hotelu, když se člen dostaví do Mediteránu a nezbývá jim, než aby chladili, ale abychom se vrátili ještě k tomu hlavnímu. To klimatizační zařízení, které máme v tom hotelu, anebo kterýkoliv klimatizované budovy, která je tady na Pankráci, v těch velkých, anebo tady v rozhlase, tak ono tady chladí a kde hřeje? Hned za rohem. Čili tady chladí a když si sáhnu na tu zeď naproti, tak tam stejné množství. Dostáváme do situace, že toto musíme nejen vysvětlit, ale abychom
upozornili na význam toho stromu pro nás, tak musíme říct, co to stojí. Takže my se dostáváme k tomu, že budeme na Střeleckém ostrově, když porazíme stromy, tak přijdeme o klimatizační efekt tolika a tolika milionů. Ti developeři, kteří se chtějí uplatnit, já to myslím bezle, potřebují zaměstnanost, potřebují podnikat, používám slovo biznis a podnikat v tom nejlepším slova smyslu, tak jsou naštvaní, protože najednou se dostávají do situace, že se vyjadřují čísla jinak než třeba cena dřeva palivové, jako palivové dřevo, nebo cena stromu, jako stavební dřevo. Ale už se dostáváme do těch životadárných funkcí, čemu se říká ekosystémové služby, což mají zase někteří přírodovědci a nejen ty lidé, kteří to eticky nepotřebují takové zdůvodňování, tak jsou velmi neradí, protože říkají, ale vy vyjadřujete cenu života korunama. A to se nesmí. A já se k tomu přikláním, že to musíme dělat. Abychom upozornili ekonomický svět na to, že jsou tady hodnoty a postupně se dostaneme možná do absurdních čísel, která jsou tak vysoká, jako je cena života. No ale pojišťujeme se na milion korun, ale tím se neprodáváme za milion korun. Čili my se snažíme ukázat, co ty stromy a ten život okolo nás pro nás znamená těm, kteří vidí bohužel jen ty koruny, které vydělají. A nevidí to, že ten strom pro nás dělá kyslí, že pro nás vytváří klima, že pro nás dělá destilovanou vodu a ještě ty všechny ostatní látky, o kterých máme tušení a pak ještě ty, o kterých tušení nemáme. Možná by pomohlo, to co vám navrhoval, myslím, ten spisovatel Maigret, samozřejmě ten člověk, který na nějaké takové konferenci navrhoval, že by bylo pěkné, kdyby každý člověk na planetě se staral o kousek země, o nějaký kousek, že by o něj pečoval. Nejde o to, aby byl toho majitel, nejde o to, aby byl vlastníkem. A taky nejde o to, aby tam nutně musel něco jaksi vyrobit. Šlo by spíš o to, aby to bylo pěkné, aby to bylo hezké. Každý kousek země, no to je krásná myšlenka, myslím. Někdy jde o hodnotové cítění, že o tom, čemu říká Werner von Braun. A to se asi získá jedině tím, že se s tou tůrou a s tím hospodařením přijde do styku. To největší potíž je, že pořád méně a méně lidí vlastně je s tou půdou ve styku. My máme pořád ještě tu paměť těch babiček a nějakých těch chalup aspoň. Dávali jsme nedávno dohromady materiál pro Český svaz zahrádkářů, k čemu jsou dobré zahrádky, protože oni, jak města rostla, tak postupně se dostalo k těm zahrádkářským koloniím a teď místo nich mají supermarkety a ty lidi hledají argumenty a tak chtěli ode mě, kolik teda ta zahrádka vyprodukuje kyslíku a jaké to udělá klima. Ale tam vlastně, když jsme to vytvářeli, jsem si uvědomil, že to základní je, že babička veme vnuka a ten vnuk sklidí řekvičku a dá tu nať do kompostu a v tom kompostu se to vrátí zpátky jako hlína a to je, takhle vlastně ta země by měla fungovat a ona tej malý zahrádce si to zažije. Pokud to nezažije na té zahrádce, tak pak už, když mluvíte k lidem, kteří vyrostli mezi supermarketem a klimatizovanou budovou, což se mi stalo v Austrálii, která je nejurbanizovanějším státem na světě, že jo, tam asi 90% lidí žije v těch megacity, tak tam do mě někdo drbal a říkal, ty nemůžeš povídat o tom, že ten oxid uhličitý se naváže do rostlin a oni potom, že to zase vrátí zpátky ve formě kompostu do půdy. Oni nevědí, o čem mluvíš. A to pak je už špatně, když to zase nevědí. Možná, že někdy ty naše zásahy do toho prostředí jsou takové až jakoby příliš samozřejmé. Já když jezdím do Peru, tak mám tu možnost, nebo v Mexiku, když jsem byl, tak mám možnost vidět Indiány, kteří pořád toho prostředí, ve kterém žijí, si váží a nějakým způsobem ho od sebe vůbec jakoby neoddělují, od toho těla. Třeba Indiánka ve vesnici v Peru, když třeba se chce napít, tak jako první odlije matce zemi. Prostě nalije na zem, aby se taky země napila, potom pozdraví čtyři světové strany, pozdraví slunce a pak se napije teprve ten člověk. A přirozeně to tak dělají, to není nějaký, že by je k tomu někdo nutil, to je takový zvyk a oni tím nestrácejí takový ten kontakt s tou zemí, s tím prostředím. To vědomí, že my jsme součástí nějaké tkáně teda života, tak se přímo jmenuje knížka, že, kterou byste přeložil od Fličova Capri. A Capra je skutečně velmi
pozoruhodný vědec, který právě upozorňuje na to propojení souvislostí, na to propojování. A dokonce jako motto on si tam dal část řeči náčelníka Seattle. A náčelník Seattle v roce 1855 proslovil řeč k americkému prezidentovi, nebo americký prezident vyzval jeho kmen, aby jim jako předali tu půdu, předali jim zemi. Seattle proslovil řeč v roce 1855 a v podstatě předpověděl vývoj té bílé civilizace. Vlastně on v té řeči, on to řekl dopředu. On řekl, utopíte se ve svých odpadcích, dál si kálejte do toho svého lože. A pak tam říká třeba, promiňte, vaše města jsou hlučná. My tam neslyšíme rozpukání listů na jaře, protože hluk vašich měst uráží naše uši. Vaše města páchnou, on říká. V roce 1855, když si to uvědomíme, v době toho rozkvětu, kdy vlastně, kdo to takhle vnímal, že jo? Kdo by se na tu věc takhle koukal, na ten rozmach. A ten Seattle už tehdy upozorňuje na to, že to, co uděláte z zemi, říká, v důsledku pak uděláte sami sobě. Ve výsledku si to způsobíte taky. To, co uděláte zvířatům, uděláte sobě. To, co uděláte řekám, uděláte sobě. Protože my jsme tam, on tam říká, my jsme vlákno v té tkání života. My nejsme tvůrci toho života, my jsme vlákno. Indiáni vždycky sebe sama chápali jako součást té inteligence ohromné, projevené té přírody. Viděli se jako součást toho, oni se neviděli jako nějací vládci, kteří to tady říkají. A my jsme se posedli myšlenkou, a vždycky si to říkám, že to označení homo sapiens jsme si dali my, že my jsme si to prostě nacpali na svou vizitku, nacpali jsme tam člověk rozumný, tím jsme jakoby tedy si řekli, že jsme ta bytost vrchol evoluce, my jsme tady nejmoudřejší vlastně ze všech, podle našeho tvrzení tedy. A díky tomu jsme si dali jakoby ten kredit, tady dělat, co se nám zavane, protože my jsme ta bytost. A teď zřejmě přichází doba, i to, jak se chová planeta Země, i to, co my vidíme z hlediska nějaké finanční krize nebo takových těch věcí, těch pohybů okolo. Možná, že narážíme zase na nějakou mez své civilizace a jsme upozorňováni na to, že jsme jenom tím vláknem v té tkání života a že nejsme tím bohorovným tvůrcem, tak jak bychom si to přáli. Tak jsem se chtěl zeptat na toho Fritschofa Kaplu, když jste překládal tuhle tu knížku, jaké to pro vás bylo setkání s jeho způsobem myšlení a proč vlastně jste to přeložil, co vás tomu vedlo? Já v tomhle přejdu, mně se moc líbí, jak jste upozornil na to, že to homo sapiens jsme si dali my. Teď jsem si představil, když jsme se poprvé potkali a já bych řekl, já jsem jmenuji tak a tak, ale jsem rozumný a velice moudrý. Ano. To byste si řekl, to jsem si zase někoho poslal. No, jsme si to dali do názvu všichni a vůbec nám to nevadí. Fritschof Kapra mě zaujal nejdřív tou slovenskou verzí Tao fyziky. Ta vyšla, já myslím, ještě někdy koncem 80. let. No to napsal dokonce 1973. A můžeme to Slováci, že jo? A on je teda kvantový fyzik, který je narozen v Innsbrucku, vystudoval Vídeňskou univerzitu, pak dělal v Anglii a pak přešel natrvalo do Spojených států. Má úžasnou schopnost. On umí matematiku, nedělá mu problém. Těžká kvantová fyzika a on to dovede převést do lidské řeči. A ta hlavní zpráva Tao fyziky, za kterou ho mnozí neměli rádi, je, no teď vlastně ta nová věda, kvantová fyzika, na hmotu nešává. Hmota neexistuje jako taková, že jo, protože foton je nehmotný a má energii. A my jsme se tedy dostali na úroveň poznání jako stará východoasijská filozofie, která říká, že všechno.